Vážené dámy, vážení panové, jmenuji se Joanna Gwiazdecka a jsem ředitelkou Pražské kanceláře nadací Rozy Luxemburgové. Společně s výkonným ředitelem a členem představenstva nadace, panem Florianem Weissem, vás budeme dnes večer provázet programem slavnostního otevření naší kanceláři. Srdečně vás, vážení hosté, vítáme. Dobrý večer, nebo dobrý den, se dá ještě říci. Jsem výkonným ředitelem nadace Rosa Luxemburg a jsem rád, že můžeme zahájit provoz naší kancelář společně se všemi hosty. Chtěl bych představit jenom několik hostů. My jsme si to rozdělili trochu. Já představím německé hosty a Johanna představí hosty z České republiky. Nejprve chtěl bych přivítat pana velvyslance. Jsem rád, že jste mezi námi. Je to dobrá tradice, že při takovýchto příležitostech je zastoupena i německá ambasáda. Jsem z toho velice rád. Tak jsem se zbavil i protolekární otázky, totiž jestli nejprve musím přivítat ministerského předsedu nebo vás, ale ob nás signalizují něco různého, v naší straně se to málo kdy vyskytuje, ale vítám vás. A pro oba to není poprvé, že by zahájili provoz kancelář naší nadace. Gregor Gysi zahájil provoz naší nadace v New Yorku, Ramolou v Kitu a oba taky byli přítomní i při příležitostech. Jsem velice rád, že jste mezi námi. Vítajte. V naší nadaci máme velmi aktivní předsednictvo a Barbara Hill a Detlef Nakart jsou tady za předsednictvo. Jsem rád, že jste mezi námi. A chtěl bych přivítat Holkera Poleta, vedoucí kanceláře ve Varšavě a kolegy a kolegyně z kanceláře z Varšavy. Kolegyně určitě k tomu něco řekne. Pražská kancelář bude samostatná, ale samozřejmě bude mít úzkou spolupráci i s varšavskou kanceláří, takže vítám Holgera i kolegy a kolegyně z varšavské kanceláře. A máme celou řadu dalších hostů a chtěl bych to trochu shrnout, nemohu uvádět úplně každého, ale zatím se skrývá taková myšlenka a Bodo určitě se mnou souhlasí. To zajímavé na Německu je federalismus a proto tady máme spoustu kolegyň a kolegů z nadace nejen z Berlína, ale z jednotlivých spolkových zemí, z Baden-Württemberska. Richard Pritele zastupuje Baden-Württembersko, má dlouhou historii v česko-německých vztazích a taky dlouhou historii v Baden-Württembersku. Vítám tě a chtěl bych vítat i jiné kolegyně, i kolegy se Saska a z Braniborska a chtěl bych speciálně uvést jednu nebo dvě osoby, protože také mají dlouhé vztahy s Českou republikou a to s Bavorskem. A Rade Henneke a paní Fochler jsou z Bavorské nadace. Jsem rád, že jste mezi námi, protože se společnými akcemi v Bavorsku to byla dlouhá cesta, jakožto levice opravdu vybudovat dobré sousedské vztahy i proti revanšismu opravdu. Srdečně vás vítám, nejen vás, ale i všechny ostatní. Myslím si, že levicová práce v Bavorsku si opravdu zaslouží mimořádný potlesk a chtěl bych přivítat všechny kolegyně a kolegy, kteří nám to umožnili z Varšavy v Berlíně, paní Rittmüller, Anne Rohwedter nebo Erhard Kromě, opravdu všechny vás vítám. Později se vrátím ještě k hlavním přednášejícím a nyní předávám slovo kolegyni. Velice mě těší, že dnes s námi je paní Kateřina Konečná, místopředsedkyně komunistické strany Čech a Moravy a poslankyně Evropského parlamentu v konfederální frakci Spojené evropské levice Severské zelené levice. Vítám také pana poslance Jiřího Dolejše,
příznivce naší nadace. A taky paní Jitku Sachetovou, radní Ústeckého kraje za KSČM. I spolu s vámi dalšími představiteli politiky, občanské společnosti, akademického světa, médií, kultury budem rádi rozvíjat dialog o cestách ke spravedlivější Evropě, který se bez hlasu levice neobejde. Srdečně vítám také zástupce dalších německých politických nadací, které působí v České republice. Jsou tu s námi kolegyně a kolegové z nadace Friedricha Eberta a nadace Friedricha Naumana. Uslyšíme tři příspěvky při příležitosti zahájení činnosti naše kanceláře. A nyní prosím Bodo Ramelo, již dlouho vlastně pracuje pro naši nadaci, jak ve Varšavě, v Tel Avivu, a tam je silný důraz na to, jak zacházet s německou minulostí a jak z toho může vzniknout nová spolupráce, a proto je to v souladu i s tvým programem. A chtěl bych doplnit jenom jednu větu. My jako nadace Rosen Luxemburg jsme si vědomi, že když máme tolik výročů, máme i další výročí, to je rok 1938, kdy to šlo k zrušení demokratické Československé republiky i právě Mnichovskou dohodou. Prosím, Bodo Ramelo, máš slovo. Vážené dámy a pánové, je mi radostí a ctí být mezi vámi dnes v rámci slavnostního zahájení provozu nadace Rosa Luxemburg, a to z toho důvodu, že s touto nadací mimo jiné jsem hluboce spjat i s Polskem. A hned se zmíním o tom, co je to zvláštní. Samoš, tam se narodila Rosa Luxemburg, a my jako nadace společně mluvíme o vzpomínání a o práce na místech vzpomínek. Jak to můžeme vyvinout? Jak můžeme vlastně mluvit o tom, co se stalo jménem německého národa? A dneska ráno jsem byl v Terezíně a účastnil jsem se odhalení nového pomníku a měl jsem tam závěrečné slovo. Opravdu to bylo velkou ctí pro mě. A říkám to také jako ministerské předseda Spolkové země Turinsko, protože smrt byla německá a stroje a továrny smrti pocházely z Erfurtu. Všechny koncentrační tábory na světě, které nacionální socialismus využívaly pece od firmy Topf a Söhne z Erfurtu. A inženýři smrti úplně normálně žili jako sousedi v našich městech, a proto bylo tak důležité mluvit o práci v rámci vzpomínání, a opravdu jsme taky udělali tuto továrnu místem vzpomínání. Dlouho byli lidé, kteří byli toho názoru, zrušme to, ať tam poroste tráva prostě a budoucnost bude lepší, když nebudeme neustále myslet na minulost. A já říkám, byla by to nejhorší chyba lidstva, kdybychom na to úplně zapomněli, na nejhorší zločin lidstva, kdybychom my to jenom vyškrtli z našich myšlenek. A o to důležitější bylo, a měl jsem tuto příležitost ve Varšavě, když tato nadace právě pomáhá při tom vzpomínání. V Samoči jsme uspořádali velkou konferenci právě na toto téma, a to společně s jinými, a pak jsme jeli do Jižní Afriky, do naší kanceláře, a tam šlo o pokračování této konferenci s jihoafrickými partnery. Takže neustále jsme si pokládali otázku, jak můžeme vzpomínat na zločiny, které se staly v zemi, aniž by
došlo k nové nenávisti a jak můžeme zacházet mezi sebou, aby naše zodpovědnost vytvořila základ pro humanistický a důstojnou cestu do budoucnosti. A proto je to tak důležité spolupracovat s kancelářemi našich nadací a obravtu zahrnují všechny politické nadace. A všechny tyto nadace mají úkol bavit se o tomto s lidmi. Nejde o německou indoktrinaci, ale jde o společnou platformu opravdu navázat vzájemné kontakty, jak můžeme spolu žít. A impuls, který vysílá naše nadace, je důležitým impulsem a dnes to opravdu bylo mimořádně napínavé mít rozhovor s ministerským předsedou České republiky. Původně jsme to měli naplánováno na 30 minut, ale trvalo to celou hodinu. Opravdu intenzivně jsme diskutovali a šlo o otázku, jak v budoucnosti se bude vládnout dál v České republice za několik dnů, jako bude zajímavé hlasování v parlamentu v České republice. A upozornil jsem na to, že jsem první ministerský předseda, který sám sestavil trojkolou koalici a opravdu jak si zprovoznil. A v roce 2014 řekli, že budu vládnout jenom 100 dní a dneska neustále vládnu jako ministerský předseda Turinska a myslím si, že opravdu vykonáváme dobrou kvalitní práci u nás v Turinsku. A proto jsem povzbudil i pana Babiše, že neobvyklé konstelace, že to není konec něčeho, ale možná je to začátek něčeho nového. My v Turinsku jsme měli odvahu do toho jít a tím jsme se stali silnějšími. My jsme byli přesvědčeni, že jsme to potřebovali. A byla druhá poznámka, té jsem se tak trochu smál, že mimo Českou republiku vždycky zornuju nos, když se mluví o komunistické straně. A já jsem se musel smát, já jsem zástupce SED v podstatě, takže levice je vlastně stranou, ta vládnoucí stranou za NDR, ale udělala si domácí úkoly i v tom, co se všechno udělalo špatně jménem státu, co se týká lidských práv. I nesmíme zapomínat na tuto část. A proto Gregor Gysi je vynálezcem SED pomlčka PDS a já jsem ten, který to vyvinul dál VASG směr k levici. Takže my jsme levicovou sílou vlevo od SPD a dáváme sociální témata na agendu, aniž bychom chtěli bojovat proti ostatním, protože vládnu společně se Zelenými a SPD a ne v rozporu, ale společně vládneme a to v dialogu. A proto si přeji, aby vzniklo takové povědomí, že dobídeme sociální Evropu jenom pokud pronikneme i sociální Evropou a pokud se postaráme o to, že nejde jenom o trh a o odbyt, ale také jde o kooperaci, o kulturu, o spojení. A jako ministerský předseda říkám reformace, kterou jsme oslavili před rokem bez Jana Husa a bez toho, co bylo předtím za pokusy o reformaci, to vůbec by nebylo myslitelné. A pražská defenestrace je začátkem nejhorší války, která nebyla vyvolána defenestrací, ale mocnými, které jménem Boha si mysleli, že 25% všech obyvatel musí zabít. A až všichni byli unavení a již nebylo co rozbíjet, pak uzavřeli mír. A proto na konci tohoto procesu v Turinsku v Kotě je zámek Friedenstein. A to je ta závěrečný kámen klenby a tam je vytesáno mír nás živí a nemír nás ničí. A to bylo koncem 30-leté války. Opravdu je to důležité poselství a když se dívám na nekonečné koliny vojenských vozidel amerických, včera i předevčírem, když jeli Německem, tak si myslím, že jedeme takovým směrem, o kterých jsem si myslel, že před 28 lety, že se to opakovat nebude.
a to, že Evropa udělá domácí úkoly, že můžeme společně žít jenom v míru a že Evropa ne v nouzi a jsou v takovém nutkání, že opravdu musí mezi sebou jednout. Nemusíme se navzájemně milovat a nemusíme to všechno akceptovat, to dělá ten druhý. Nemusíme si osvojit jiný politický názor, ale plný respektu musíme zacházet s tím druhým, abychom společně našli základ, jak všechny evropské státy mohly společně bojovat za mírovou cestu pro celou Evropu. A to bychom získali hodně zdrojů, které můžeme používat pro sociální aspekty. Toto mě všechno zaměstnává na historicky velmi významném místě. Celý proces evropské osvěty a vědy, celý ten proces vycházel z Prahy. Pražská univerzita, to byl základ toho, na kterém ostatní pak postavili svoji vědu. Ale všechny zlomy, které jsou s tím spojeny, taky s tím souvisí, že neustále Čechy opravdu byly opravdu předmětem sporu ze strany mocenských. A taky 100 let osamostatnění a rok 38 zničení Němci. A opravdu je to velice evropské téma, je to opravdu evropské místo, které nemůže být evropičtější a to je prava uprostřed Evropy. A v tomto duchu vám přeji všechno nejlepší, hodně, hodně dobrých akcí. U nás v kanceláři máme dva velké plakáty a tam je mírový holub a tam je napsáno slova místo zbraní a to je moje odpověď na otázky našeho času. Děkuji.